Ahoj děti, tak dnes budeme pokračovat na straně 3, která je nadepsaná A3 a budeme pokračovat druhým cvičením. Tak si ho otevřeme, vy už pošilháváte po zadání, které už čtete, tak já chvíli počkám. Můžu? Výborně. Spočítej a napiš. No, spočítat, počítat. To budeme asi tady ty stavby. A budeme počítat krychličky a zapisovat je vždycky do příslušných rámečků. Vidím zde animaci, třeba nám Matýsek ještě něco řekne, nebo spíš ukáže. Tak tady vidíme pěkně stavbu. No a my chceme spočítat zelenou a modrou část té stavby. Tak nejdříve se pustíme do té zelené části. Tak, počítáme. Aha, nejdřív tu základnu, ten spodek 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a nahoře ještě jsou 2, 11, 12. Tak, rozsvítil se nám zelený rámeček, takže do něho patří počet krychliček té zelené části. Zapisujeme 12, krásně napsáno. Tak, a teďka asi přijde řada na modrou část. Počet bude v modrém rámečku a počítáme asi zase ze spoda. Nejdřív ten základ, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, zase 10. A nahoře 11, 12, 13, 14, 15. Takže celkem 15 krychliček napočítáno a chtělo by to zapsat, ano. Výborně, krásná patnáctka. Tak já si myslím, že poděkujeme Matýskovi za ukázku a vrátíme se do cvičení. No, vlastně tady máte dělat to, co Matýsek vám ukazoval nyní. No a tohle to zvládnete asi sami, ne? Takže přerušte video a už se těším, jak si porovnáme vaše a naše řešení. Tak dejte se do práce. Tak nebylo to nic složitého, tak jsem slíbil řešení. Otevírám řešení, tak podíváme se nejdříve na tu první část, kterou nám Matýsek ukazoval. Takže to zelené. Ale kdo si všiml, že dole je vždycky 10, tak si ušetřil hodně práce, protože 10 a nahoře 2. 10 plus 2 rovná se 12 a tady 10 dole. Ta základna dlouhatánská plus 1, 2, 3, 4, 5, 10 plus 5 rovná se 15. No a když jste tohle použili v tomto sloupci, tak jak by to vypadalo u toho fialového? 10 dole a 1 nahoře, a už jste tam psali 11. Červená 10 plus kolik? 1, 2, 3, 4, 14. No a tady jste mohli rychle uvažovat u žlutých krychlíček 10 plus 3 a tady 10 plus 1, 2, 3, 4. 10 plus 4. Výborně. Takže poradili jste si, máte to takhle. No, když to někdo počítal pěkně po jedné, taky, nema, taky to neudělal špatně. Ale já si myslím, že tady si šlo hezky pomoci. No a co teďka ještě, že bych vám navrhnul. No, maximálně jenom jestli máte ve třídě nebo doma nějaké krychličky a že byste si ty stavby pokusili postavit sami.